Dobrý den, já jsem David Moravec z katedry geoinformatiky a územního plánování a mým oborem je hlavně dálkový průzkum Země, a to konkrétně dálkový průzkum Země pomocí satelitů. A v dnešní době máme na orbitě už mnoho objektů. United Nations eviduje k dnešnímu dni celkem 6425 objektů. Na ty objekty se dokonce můžeme podívat online na například stránce stuffin.space a sledovat konkrétní pozice v reálném čase, kde se ty jednotlivé objekty nacházejí. Samozřejmě ne všechny z těchto objektů jsou satelity a ne všechny satelity jsou satelity pro dálkový průzkum Země. Nicméně v současné době již máme mnoho na orbitě satelitů pro dálkový průzkum Země, které můžeme využívat v různých vědeckých aplikacích. My jakožto lidé jsme zvyklí vnímat okolní svět především našima očima, a to ve 3 konkrétních barvách: červené, modré a zelené, což jsou 3 konkrétní vlnové délky celého elektromagnetického spektra. Naše satelity jsme schopni zkonstruovat tak, aby vnímali jakoukoliv vlnovou délku. A to nejenom jednu, ale rovnou několik, případně i několik stovek. Vlnové spektrum, které dokážeme vnímat, se dělí na 3 takové základní domény. Jedna z těch domén je optická doména, jedna je termální a jedna je radarová. Já vám teď ukážu 3 příklady z každé z těchto domén. V tomto případě jsme využili satelitní snímání pro zjišťování, kde se na planetě nachází jaké různé materiály. To, jaký je to materiál, nejlépe zjistíme právě z optické domény vlnového spektra. Protože my, i jako lidé, jsme zvyklí vnímat různé chemické prvky podle různých barev. Například vím, že zlato je žluté. Bohužel vnímám to pouze ve 3 barvách. Nicméně satelit dokáže vnímat i stovky takových různých barev, takže dokáže určit, co je to za typ povrchu nebo typ materiálu velmi přesně. A já jsem využil tady té schopnosti v tomhletom případě, kde jsme právě zjišťovali, jak ovlivňují různé materiály v evropských městech druhové distribuce různých ptáků. To, na co se teď díváte, tak je snímek, kde červenou barvou jsou zobrazovány povrchy, které obsahují hodně betonu, modrou jsou asfaltové povrchy a zelenou barvou jsou oblasti hojné na vegetaci. Další oblastí dálkového průzkumu Země je termální oblast, kde zjišťujeme, jak jsou různé objekty na povrchu teplé. A tady tu schopnost satelitu jsme například využili v tomto případě, kde jsme se snažili zjistit, jaké množství vody se nachází na tibetské pánvi. Protože tibetská pánev je jedna z největších zásobáren vnitrozemské vody na planetě. Bohužel nikdo detailně nebyl schopen změřit těch tisíce jezer, které se tam nacházejí, a totiž do dneška nevíme přesně, jaké množství vody se zde nachází. Pokud se však podíváme na dané jezera v termálním spektru a budeme je sledovat dlouhodobě, může nám jejich termální chování, ten teplotní charakter v průběhu roku, ledacos prozradit o množství vody v každém z těch jezer. A pokud si následně vyneseme to jejich termální chování do grafu, můžeme právě díky tomuto odhadnout množství vody na tibetské pánvi. Třetí doménou dálkového průzkumu Země je mikrovlnné spektrum a především radary. Radary mají tu výhodu, že dokáží vnímat povrch za každého počasí ve dne i v noci. A jejich hlavní informace, kterou radarový signál nese, je informace o hrubosti a vzdálenosti objektů na zemském povrchu. Tuto vlastnost radarového snímání jsme využili pro hodnocení úspěšnosti rekultivací, kde radarový snímek nám byl schopen říct, kolik se v různých místech nachází vegetace. Toto byl pouze malý výsek toho, co dálkový průzkum Země dokáže, a pouze malý výsek toho, co zde na katedře s dálkovým průzkumem Země děláme. Dálkový průzkum Země se stále vyvíjí a stále nabízí nové a nové možnosti využití. Děkuji vám za pozornost.